finalistka druhé série Robinsonův ostrov a manažerka tetovacího salonu Inkou Statu. Na tetováním se stala závislou a je to zároveň i její koníček. Je náladová, upovídaná, přátelská a občas má takové výstřelky do tmy, že tím pobaví své okolí. Zbožňuje svého snoubence a fenku Amy. Miluje veškeré jídlo kromě koprovky a hub. To je Martina Fialková. Marti, ty se zvrátila z Robinsonova ostrova. Jak se ti změnil život od té doby? Tak můj život se změnil úplně o 360 stupňů, protože já jsem se vrátila, do 14 dnů jsem se zasnoubila, změnila jsem práci a celkově si myslím, že se ze mě stala dospělá žena. Co jsi dělala před Robinsonem? Před Robinsonem jsem pracovala v baru jako servírka. No a vlastně i pár let ještě předtím. No. Zkoušela jsem i jiný práce, ale bohužel jakoby finance byly nejlepší v gastronomii, takže jsem se pořád vracela do gastra. No. Proč jsi nakonec přihlásila, nebo proč jsi rozhodla přihlásit do Robinsona? Co byl ten motiv? Já jsem od malička skalní fanoušek těchto soutěží. Miluju to, vždycky jsem přišla z práce a hned jsem si to přetáčela. Takže když jsem zjistila, že je casting na dvojku, tak jsem prostě jenom, ježišmarja, já to musím zkusit. A přítel, no tak to snad ne, říkám, jo, musím. No a pak mi to trvalo asi 3 týdny, protože se tam mělo dávat nějaký video motivační a nějak se mi do toho nechtělo a nebyla tam vlastně datum uzávěrky, tak jsem řekla, tak dnes nebo nikdy. Mm-hmm. Pak jsem vyplnila asi 100 otázek, co tam bylo a poslala jsem to tam a pak se jenom čekalo. No. Jaký byl casting? Casting byl pro někoho dlouhý, pro někoho krátký. Pro mě byl krátký. Já jsem tam byla asi 5 minut, co jsem nechápala, protože jsem slyšela na internetu, že to trvá třeba i 8 hodin. Ale bylo to dost rychlý. Vyzkoušeli mě tam, jestli umím mluvit celou větou. Zkoušeli mě tam být na mě i docela jako ostrý, jak se zachovám. A hlavně to bylo celý v plavkách, takže to bylo taky nepříjemný. Ale pak jsem si říkala, že vlastně potom na tom ostrově bych stejně musela běhat polonaha, takže. No a pak se to stupňovalo a pak byl závěrečný bootcamp, kde nás zkoušeli z psychotestů, z fyzických testů. Takže docela náročný. Ty jsi prošla. Když jsi dozvěděla, že jsi postoupila teda do finále nebo jakoby na ten ostrov, tak co se dělo potom? No, já jsem hlavně s tím moc nepočítala, protože se to táhlo hrozně dlouho a moc se jako neozývali. A pak to si pamatuju, že jsme byli s přítelem na Chodově a zavolal mi právě to známý číslo a bylo mi řečeno, že teda letím a teď já. A tak jsem to řekla přítelovi a my jsme se trošičku pohádali, protože to bylo jako fakt, letíš jako za 2 dny, no to snad si děláš srandu. No a pak se to jako uklidnilo a koupil mi kufr a pomáhal mi balit. No ale bylo to rychlý. Kolik jsi měla času? 2 dny. 2 dny, takže oni ti zavolali, že za 2 dny letíš? My jsme s tím jako tak nějak počítali, že se to může stát, věděli jsme termín, ale do poslední chvíle jsme nevěděli, jestli to opravdu vyjde, byli jsme i na očkování, ale bylo nám řečeno, že jsme jako náhradníci, takže tam už přítel právě říkal, že něco smrdí, že asi nebude tolik náhradníků, že nemůžu všechny očkovat, takže určitě letím. No a pak teda zavolali, že si mám zabalit a že za 2 dny se vidíme. A jak to bylo s prací teda? Mohla si takhle ze dne na den v podstatě? Jako jsem měla na servírku a měla jsem vyloženě třeba 13 pracovních dní, takže jsem si za sebe sehnala nebo scháněla už náhradu, kdyby to náhodou vyšlo a věděli, že chci prostě odjet na měsíc a půl, jestli na mě počkají. Takže tady v tom to bylo úplně v pořádku. No. Takže se nestihla ani teda nějak připravit na tu soutěž, jestli chápu. Protože já jsem si říkala, kdybych tam šla já, tak budu hladovět, budu spát na tvrdým. A to si neměla vůbec šanci. Ne, já jsem si právě říkala, že jsem měla začít jako hodně cvičit, ale jak jsem se k tomu nedostala v létě. A já jsem teda byla tak nervózní celý měsíc, že popravdě já jsem si chtěla udělat právě tukový zásoby, že jsem slyšela z první řady od těch soutěžících, že je lepší spíš se hodně najíst, než hladovět. Ale já jsem to měla obráceně, protože já jsem do sebe nemohla dostat ani sousto. Já jsem byla fakt nervózní, já jsem jako hodně velký nervóza. Takže já jsem měla úplně zcvrklý žaludek, že mi i známý doporučil takovou tekutou stravu, kterou jsem taky nezvládla, že mi to nechutnalo. Takže já jsem vlastně hladověla a začala jsem jíst až v letadle. Teď jste tam přijeli. Jaký bylo první setkání se soutěžící? Už jsi tam měla svoje nějaký tipy, třeba jednak kdo ti je příjemný nebo kdo by to mohl vyhrát? My jsme teda se od letiště spolu nesměli vůbec bavit, protože to už nás jako hlídali, protože už začala jakoby hra. Každopádně jsem, když jsem viděla Martina, já jsem mu to říkala, tak pro mě to byl jasný vítěz, protože to byl nejvíc takový pozitivní člověk, kterýho jsem tam viděla.
A jinak jsme se třeba s Káťou, jako by s mojí nejlepší kamarádkou z Ostrova, jsme se nesnášeli už na castingzích. My jsme byli takový rivalky a já jsem vždycky psala přítelovi, je zase tam je ta zrzavá s těma rovnátkama, tak buď to budu já nebo ona. A fakt úplně jsme se jako propichovali pohledem. A pak se z nás vyklubali jako super kámošky. A bavíte se teda jo, doteď? Bavíme se, bavíme se doteď. Ona teda bydlí s Terkou, ale bavíme se doteď. Takže v podstatě přátelství možná na to. Já si myslím, že některé přátelství opravdu jako nezmizí určitě. No. Co jsi na ostrov mohla vzít a co jsi nakonec vzala? Většinou jsou takové otázky mezi lidma. Kdyby si odjela na pustý ostrov, co by si vzala? Tak... Jo, no, to se nás ptala na castingu, já jsem napsala přítele, psa a peřinu. Což ani jedno asi. Ne. A my jsme teda měli opravdu seznam věcí, dost skromnej, od všeho dvě věci, jako dvě plavky, dvě ponožky, dvě trička. Ještě nám to samozřejmě zkontrolovali, aby tam jako nebyly značky a takové věci. No a to je vlastně všechno. A my jsme třeba si... hygiena? To vůbec... My jsme měli zabalený kufr, který jsme takhle jako odložili. Oni nám dali ten vak s tímhle oblečením na ostrov a kufr jsme neviděli, mobil jsme odevzdali už vlastně po příletu na Filipíny a pak už jsme 3 dny jakoby cestovali a už jsme byli bez mobilu všichni. Takže jenom oblečení? Nemohla si vzít třeba kartáček? Nebo... Vůbec nic. To je drsný, jak jsi tohle to zvládala jako žena. U chlapů si myslím, že je to trošičku jako jednodušší v tom. Já jsem jako malá jezdila hodně na tábory, takže já jsem takový jakoby zálesák, ale na druhou stranu si čistím třeba 5x denně zuby. Takže pro mě to bylo jako strašný. A čistit si je popelem jsem se moc nenaučila. Já jsem si vzala vždycky kousek kokosu a takhle jsem si jako dělala, nebo prstem a solí. Ale bylo to asi to nejméně nejhorší. Asi to nebylo to tak strašné, jako no, co jsme čekali, no, že nám to bude chybět. Ty jsi říkala, že jste i jinak vnímali vůně, že když někdo ze štábu třeba přišel v navoněném tričku, že to bylo takový zvláštní. Opravdu některý smysly jako přestaneme úplně používat, když to tam necítíme, že doma nám všechno voní a vyváž a voňavky. A tady vlastně cítíme jenom vůni ovoce a jako moře a nějakých rostlin a to je opravdu všechno. Já jsem teda zjistila, že my jsme si nesmrděli navzájem, my jsme opravdu ani z pusy, ani jako pod paží, ale bylo mi řečeno od moderátora teď po skončení soutěže, že jsme smrděli strašně. A vy jste to vůbec nevnímali. To je zvláštní. My jsme se na sebe asi jako zvykli. Ale já jsem opravdu jako nic necítila z nás. Jako tady normálně, protože pijeme sladké věci a jde to jako z nás, tak tam vůbec. Tam jenom voda, no. Co teda bylo nejtěžší na ostrově pro tebe? Pro mě bylo nejtěžší asi spaní na Kalinze, no. Asi spaní, protože já měla proleženiny, já měla vlastně všude modřiny a nevěděla jsem už, čím si to mám vyspat. Já jsem tam dávala listy a palmy, ale to vlastně do druhého dne uschlo, takže to bylo to samé. Takže to spaní bylo pro mě jako největší diskomfort, no. Co jsi tam naopak užívala? Užívala jsem si přírodu, to bylo jako nádherný, to je, když jdete dost logicky do toho tropického ráje, nebo jak tam teďko, do té indonéské džungle a tam to bylo opravdu jako real, takže když jdete prostě třeba na záchod a vedle vás běží ještěrka a kouká na vás, nebo nějaký, jako, nějaká úžovka a ty motýly krásný modrý, tak to bylo opravdu nádherný. A co nikde nezapomeneme, byly světlušky, které byly obrovský a obsypaly jako celou palmu nebo celý strom. A vlastně tam byla strašná tma večer, jak to bylo blízko rovníku. A takže nám takhle jenom svítil celý ten strom, který bohužel nešel zachytit jako na kameru, ale to jako na to nikdy nezapomenem. No. Co jsi tam třeba uvědomila v průběhu té soutěže? Protože asi hodně přemýšlíš, máš čas na přemýšlení. To tam je opravdu hodně času, tam ten den se zdá jako nekonečný. Ale uvědomila jsem si tam hodně věcí, jakožto třeba, že... miluju strašně svého přítele, že to je určitě ten pravej a že doufám, že na mě počká. Pak, že jsem asi úplně úžasná, že jsem se tam dostala, nebo něco se muselo na mě líbit, takže mi jakoby i trošičku stouplo konečně sebevědomí v něčem a že to musím zvládnout a když to zvládnu, tak to bude jako nezapomenutelný zážitek. Že teda jako určitě bych neměla brečet a projevat emoce a s někým se nedělat moc kamarády, což mi některé věci mi moc nevyšly. Potom jste se vrátili a byla nějaká doba, než vůbec to šlo do televize. Tak co se změnilo po tom, co jsi přijela a ještě o tobě vlastně vůbec nikdo nevěděl? No, když jsem přijela a nikdo o mě nic nevěděl, tak všechno vlastně všechno bylo úplně stejné. Změnila jsi práci? Změnila jsem práci asi 2 měsíce na to, no. Takže to jsem si vlastně uvědomila, že tam nechci bejt, že mě to vlastně nevyhovuje, nebaví, mě to nikam, mě to neposouvá dál. Pak jsem dostala nabídku, takže
jsem vlastně se stala manažerkou Šulandry, to byla první čistírna bod v Praze, kterou jsme teď museli přesunout sem do tetovacího studia a tady nadále dělám manažerku jak tetovacího studia, tak toho Šulandry. Potom bylo Robinson začal běžet v televizi, tak co se změnilo poté? To musel být úplně obrat, jak jsi říkala na začátku, 360 stupňů. To teda byl, protože já když jsem odjížděla na ostrov, tak jsem měla třeba na Instagramu 700 sledujících. A teďko mám vlastně 71 tisíc, takže wow. Jako obrat to je slušný. Ale na začátku můžu říct, ono to bylo vlastně jakoby zima, zima, jaro, tak mě nikdo nepoznával. Já jsem šla třeba s Dominikem na kafe a tam se s ním všichni chtěli fotit, tak to začalo, protože kluci jsou vlastně pořád stejný. Jasně. A u mě jako to vypadalo, že tam jsem tam teda nebyla, takže jsem byla jako z toho jako smutná. Ale pak byl nějaký přelom po 3-4 měsících, kdy teda byla smršť a to jsem... Kolikrát se nedošla ani na záchod, když jsme mě někde potkali a měla jsem se jít fotit. Takže opravdu v obdivu jako známí lidi, já se teda za celebritu rozhodně nepovažuji, jenom jsem si splnila sen, byla jsem v nějaké soutěži, takže děti třeba ke mně zlížejí, takže jim můžu psát nějaké hezké věci, jim mě píšou o nějaké rady. Ale jakoby opravdu smekám před lidma, kteří tohle zažívají každý den, protože je to opravdu náročný a ty lidi si to neuvědomují, že chceš mít třeba i svůj život a že teď, když jíš, tak teď bys se jako nechtěla fotit, protože jíš, ale mě třeba řeknou, no tak to dojíš potom. Přijde někdo další zase. Ale to milý, no. Chceš to nějak uchopit a třeba díky tomu, že jsi teďka známější, někam to posunout, že by ses třeba stala herečkou, zpěvačkou. Určitě ne. Já jsem teda od malička natáčela pohádky a filmy, dokonce předevčírem běžela jedna kriminálka, tak pár lidí mě poznalo na to, že jsem byla blonděta a bylo mi 14. Ale s tím filmem, jelikož jsem jako hodně potetovaná, tak si myslím, že už to nevíde. Každopádně bych miluju svoji práci, opravdu tohle je směr, v kterém jsem se našla, ale na Instagramu teďko spolupracuju s různýma firmama, takže spíš si to vzít takhle jako brigádkou. Jako blogerka třeba možná propagovat. Jako hodně se mi líbí oblečení, baví mě oblečení, teď tam teda, teď tam budu mít nějakou, všimla jsem si, že lidi, co mě sledují, mají rádi soutěže, takže teď je tam soutěž na nějaké oblečení, pak tam bude i na kosmetiku, na hodinky tam bude třeba. Takže... Nebo třeba na tetování. Na tetování jsme se taky bavili. Manažerka právě, jak už jsme zmínili, tetovacího studia InCoast ve Zlatnický tady v Praze. Tak, největší tetovací studio v Praze. Největší tetovací studio v Praze. Tak jaký máš tady plány, nebo spíš jaký máš plány ještě na sobě, co by si chtěla? Já jsem se vlastně vrátila a dodělala jsem si tady hřbet a teďko mám obě dvě stehna a lítko a rozhodně bych chtěla pokračovat, akorát jsem teďko nebyla už pár měsíců na sluníčku kvůli tomu, takže bych chtěla začít jako v zimě zase. Jsou nějaký trendy třeba v tetování? Teďko hodně lidi chodí, že chtějí jednoduché linky. To je docela taková změna, že chtějí jednoduchý, klasický nějaký obrázky, i třeba vypadá to jako samolepka, že to je v jednoduchých linkách, i třeba vtipné věci, vtipné nápisy, tak to si myslím, že je teď takový moderní docela, i abstrakce. Hodně teda píšou na mandaly a mandaly. Aby nějakou geometrii. Co ty třeba preferuješ, co tobě se nejvíc líbí? Mně od každého něco. My tady vlastně máme 12 tatérů a u každého se mi líbí jeho práce a vždycky si u nich najdu nějaký obrázek, který bych si nechala udělat. Ale vím, že teď musím zbrzdit, takže si říkám, že se jedám jako na stranu. A... Co třeba tvoji rodiče a přítel na to, že se takhle tetuješ? Přítel je taky potetovaný, přítel má rád tetování, i když jakoby, já se ho na názor moc neptám, já mu jenom řeknu, lásko, jdu na kérku, tak mu řekne, no jo, no tak zase. Ale naši rodiče to neumí zkousnout. Opravdu je to ta generace, která to přesto jako nejede vlak, jsem jich malá holčička, na který je to prostě ošklivý a... Jako mýho šéfa viděli celýho potetovanýho, ale to jim nevadí, protože to není jejich sen, že? Ale nedávaj to. No. Tak já ti budu přát hodně štěstí Děkuji do moc. Budoucna, ať se vám tady daří, ať máš další nový kérky, ať to rodiče nějak zkousnou. A budeme se těšit zase na setkání. Já taky, děkuji moc. Díky moc.